Bullseye. Takže čau lidi, zdraví vás opět Zeddy a vítám vás u mého dalšího let's playe ze hry GTA 5. No a máme tady dneska 40. let's play a to znamená to, že máme dalších 10 úspěšných let's playů za sebou. Teda vlastně nevím, jestli jakoby plně úspěšných, ale za teď momentálně nemůžu hodnotit to, že za jak dlouho jsem těch 10 let's playů vydal, nebo mohl bych, ale mě se teďka momentálně nechce počítat, protože teďka jsem měl tak se celá týden pauzu. Teda pro vás to byla pauza, ale právě že v tom týdnu pauzy jsem právě natočil tohleto video, který potom má být až v prosinci. Takže tak pro vaše informace, takže momentálně teďka se mi tady chce počítat, za jak dlouho jsem těch dalších 10 let splů vydal, ale no to je jedno, dle mého prostě teďka momentálně vydávám často, takže asi tak no. Takže já vás teda vítám u 40. let's playe. No a teďka momentálně se nacházíme na Trevorovi, nacházíme se na tomto místě, na kterém jsme v minulým dílu skončili, a ne, nebojte, nenatáčím to hnedka po tom 39. let's play, kdyby si někdo z vás myslel, protože se právě skončili přímo zde, jak tady byl Trevor, takhle. To opřený a teďka tady byl hromada mrtvol a teďka tady máme tu loďku. Já jsem to právě hnedka potom jakoby tady safeful, no a teďka momentálně dneska jsem to tady nahrál. Tak, OK, jdeme na to, no. Takže momentálně tady máme 40. let's play. Jo a hnedka na úvod bych vám chtěl říct několik důležitých informací, protože já jsem hroznej šulin úplně v tomhle tom, že já už jako i předešlých třech let's playích vždycky něco načnu ani nikdy to nedokončím. Takže teď momentálně bych vám chtěl říct nějaký důležité informace. A ta první je ohledně toho, že už jsem jakoby v každém asi ve třech let's playích jsem načal něco ve stylu toho. Že tady v GTA, do GTA 5 jakoby vyšel novej, jakoby patch, DLCčko je moc takovýho, že prostě přidalo se pár nových věcí, jako například rozbitá láhev, potom nějaká pistolka a pak ještě nějaký vozidla, což si dneska možná ještě ukážeme, takže to je taková informace, já vždycky říkám jako něco ve stylu toho, že vám to řeknu až za chvilku, ale to říkám v každém let's play, že vždycky to nějak načnu a potom řeknu, že vám to řeknu až za chvilku a dneska to zapomenu, takže teď vám to jakoby říkám. Za chvíli si však teda půjdem ukázat, co se všechno změnilo, nebo co se vlastně všechno jako přidalo. A další věc, kterou jsem vám chtěl říct, tak je taková, že asi teda už zavedu ty 20-minutový let's play zase, protože já teďka momentálně mám, kolikátýho, 30. listopadu, jo, a zítra je 1. prosince, což znamená, že jakoby vypukne ta moje éra videí, no, což už jako samozřejmě jste mohli vidět, že když teď momentálně už by mělo být kolikátýho, asi 8. let's play, teda, ne, 8. prosince, kdy tenhle ten let's play vyjde. No a teda chtěl jsem vám jako říct to, že chystám 24. prosince úplně oficiálně ukončit sérii, nebo ne jakoby sérii z GTAček, ale myslím jakoby z GTA single player. Prostě jakoby ukončím sérii za single playeru. To znamená to, že pak ještě možná pár let's playů bude jakoby za single playeru, kde například nakoupíme úplně nejvíc zbraní a prostě takový, prostě kdy si úplně bude užívat. Ale potom chystám se natáčet to moje z GTA online, to znamená z GTA multiplayer, který mi konečně tak nějak jakoby jde. Tak to je tak pro vaši informaci, takže teďkom právě, že jelikož už jsme pomalinku u konce, když se teďka momentálně podíváme, tak já teďka dám start, dám game a dáme load game. Tak teďka momentálně, teď máme jakoby na prvním místě tenhle ten náš save a máme tady necelých 54%, to znamená, že ještě tak já nevím 16% a máme kompletně dohranou hru, to znamená, že to ještě vyjde na pár let's playů a já právě ještě teď momentálně musím natočit jak 10 let's playů, aby prostě jsme se potom vešli do toho jakoby konce, takže prostě bych to rád ukončil prostě 24. prosince, to znamená přesně na Vánoce a to natočím všechny konce, to znamená, že tady ty GTAčka mají dohromady několik konců prostě a no já bych rád natočil všechny, abyste si potom mohli vybrat, abyste potom jakoby si mohli vybrat si všechny, abyste se na všechny potom mohli podívat, to znamená, že potom v ten jeden den, v 24. prosince vyjde dohromady asi nějak 4 videa vyjdou, no dobrý, takže konec kecání a jedeme jump, ano, vum, jedeme. Takže jdeme jako misi. V minulém dílu, pokud si dobře pamatuju, tak jsme dělali s Michaelem nějakou přípravu na ten hejs nebo něco takového. Takže já na něj rovnou přepnu, protože teďka momentálně máme už tam jakoby to velký háčko, na který budeme muset teda jít. No a jdem teda už asi možná hejstovat, já teďka, jo už vím přesně co to bude, už vím, takže jdeme tam. No a jinak, teďka teda jak jsem tam říkal, ohledně toho Beach Boom Packu, což je teda to, ty nově přidané věci. Tak, no to bych vám, já řeknu, že vám to ukážu za chvilku, ale já to zase neukážu. Tak, ale teďka tady momentálně pařej, ale na televizi, která nebo jakoby kde prostě v obraz vůbec nefunguje, aha už funguje. Ale jak to, že najednou nefungovalo, najednou tam střílí, ale střílí a přitom tady stojí, čumí.
No tak to je pěkný, no tak hlavně, že hraje, tak. Dobrý, takže máme tady nějaký háčko teda. Jinak vlastně ještě v minulém dílu jsme konečně už jakoby kompletní rodinka. To znamená, že už jsme se konečně jakoby zase, to zase jsme přivedli svoji ženu, svoji dceru a kompletně celou rodinu k nám tomuhle rodinnému krbu domova. Takže konečně už prostě jakoby Michael je kompletní, už má kompletní rodinku, tak a já ho tady do mojí garáže a měli bychom tady mít, ano, máme tady Infernusa, takže bereme Infernusa a jedeme a jedeme a jedeme na háčko teda. Tak jsme tady, teď zase vyjdeme tady nahoru do té šicí místnosti, ale kde jsou stroje, oni tady nejsou stroje, co se stalo? Hej, co je, kde seš, co tady děláš, Lester, tam cool hajze si s tou tvojí, vole, berlí. Psychotic former BFF is trying to figure out a way to kill me. But hey, the meds are kicking in. So life's good. Well, exactly. Franklin got us what we need. Put those on. Then what? Then head in there and rig up a slightly more sophisticated fire trap than we've got here. So, I'm guessing drapes and scented candle aren't gonna do the trick, huh? No. You'll have incendiaries and a remote device. Now they need to be strategically placed, so we can ensure that we still have access to the server, and that the structure maintains its integrity. Now once you get out, trigger the bombs, meet up with Franklin and the crew, and we'll intercept the emergency call, and you all go in as firemen. Oh, got it? Yeah, I got it. Sounds a little idiotic. Well, under the circumstances, it was the best I could do. And if you remember, you were the one who chose to do it like this. Oh, come on. But, you know, Trevor has a point about you. You whine too much. Yeah, fuck you. Oh, don't even try it. Don't worry. Co se to tam dělo? Tak, hele, go to FIB building. A on tady jenom tady chce zapálit, nebo co, že jsme tady rozlejvali benzín? No asi jo, jo, asi jo, já už asi vím proč, protože my teďka jdeme do té FIB a tam budeme muset to, tam budeme muset položit bomby, kde potom tam jakoby bude hořet všude. A právě že on to tady asi chce zapálit, aby zaměstnal hasiče, aby sem prostě přijeli a hasili to tady, že jo, a oni právě potom u té FIB budou potom byla taky hasiče a přijdou tam fejkový hasiči, což budeme my, o, jak povedené, tyjo, no tak uvidíte to, tak je to chytrý, tyjo, co zajímavý, no, dobrý, no, takže ale voláme Franklinovi, Franklin tam bude taky, nebo ten více by měl být v tom hasičském voze. Tak já mu to típnu a já teďka nevím, na něj přepne potom nebo nepřepne. Ne, vlastně ne, my teďka momentálně musíme hrát jenom za Michaela. Stejně tam dojdeme, uděláme svoji prácičku, no a potom přijde na řadu ten Franklin. Tak, hele, musíme jako vyjet tak nahoru. A teda jak jsem už depošel, tak teda Trevor tohle teďka momentálně spolupracuje. Jedeme teďka momentálně jenom ve dvou, tak zaparkujeme. A máme teda vstoupit dovnitř, takže jdeme dovnitř, tak se konečně podíváme, jak to vypadá v FIB. Tak, jdeme dovnitř. A jinak, jak jsem už pošil, tak vám dostali jsme takový hadry, jo, jen tak pro informaci. A to jsme asi jakože uklízeči, takže jdeme sem. Tak open, dobrý den, já jsem Mr. Uklízeč, jsem pan Anderson. Please open, já jdu tady vyčistit Česko. Hajzlíky vám jdu vyčistit, prosím vás pusťte mě, ano, mám pěknou vizitku. Kdy mě naštivte, zavolejte mi kdykoliv, vám vytřu cokoliv, tak. Dobrý, jdeme, o, pěkná plazmička tady, FIB, no ty vole, já bych to využil na mnohem lepší věci, než aby tady byl celodenní obrázek FIB, ty vole, to je fakt pěkný, no, tady. Vlajčička, a počka, co tady máme, nějaký legál, co to tady je, nějaká místnostka, tak, a my teďka momentálně musíme jít do tady toho vejtahu tady. A počka, tady ten, jo, dobrý, tak, vstoupíme sem, ano, a do jakého patra? Klikl tak na cca 48, na 68 patro, a teďka nás momentálně vidí kamera. Tam něco říká, nevím, vůbec nevím, já nemám zapnutý soundy a už vůbec nikam to neslyším, takhle jo, 49. patro, co jsem typl, ne, já jsem typl dobře, řekl jsem 49. patro předtím možná, jo, tak máme teďka momentálně vzít mop, jdeme vytírat mopem, takže bereme mop, vem to dělej Michael, jsi takový profik, viď, tomhletom, tak, dobrý, máme mop a go to the office floor, takže máme jít tady do toho, na kancelářskou podlahu a musíme jim to tady pěkně vytřít, tak. Teď nevím, kde jsme vzali furt tu kartičku, jo, tu kartičku máme od toho skorumpovaného fízla asi, co? Tak, hele, máme teď takový enemy na mapě, musíme položit ten. Takhle tohle, kde budeme ždímat ten mob, tak. Pěkně to namočíme to a jdeme vytírat, no, takže kam momentálně si musíme zahrát prostě na vytírače, takže takto. Takže tak moje křížkem to aktivujeme a už vytíráme, jak to krásně mizí z té podlahy. A tady máme znova, tady máme ještě jedno enemy. Ježiš, už děláme bordel, takže už máme jakoby to. Musíme to namočit znova, musíme to znova vyčistit a znova namočit, tak. Ano, dělej pořádně to tam promáchni, tak. A znova jdeme, tak, pojď. Vytírej,
Ty vole, ještě jo, sakra. Tak, tak to. A teď, je to tam, dobrý. Tak, play the bomb in the locker. Takže máme momentálně dát teda bombu. Jo, sem, jo, takže to dáme teďka momentálně do tady toho sejfu asi, nebo se, no, něco takovýho to je. Tak, položíme, to je první bomba. A tak by to by rovnou zavřel, to jaký nenápadný, ne, ty no. Ale vlastně teď on to bude za chuku, že jo, já jsem teďka to nějak zalvestil toho, že to tady pár dní bude, vlastně teď on to tady bude pár minut, jenom ta bomba. Takže to se, to nikdo to nepřijde. Tak, máme jít do dalšího toho, ale do dalšího pokoje. Tak, jdeme. Dobrý den, tady Michael uklízeč, co tady děláte, tady hledáte nějaký knížky, co tady hledáte, nějaké spisy, no tak na vás sedu, já jdu semka, tak teď zase položím můj mob, mýho oblíbence, tak. Já je zase z toho tady to. Až si píská Michael, je to nenápadný, že jo. Takže se krásně popíská, ty jo, tak. A mi řekněte, kde to takhle tady může zasrat, ty jo, takový bordel tady. Jak to tady může někdo zasrat, to bude jako nepochopím. Tak hlavně jak nedělám bordel. Dobrý. Tak, vezmeme zase tohleto a jdeme zase dál. Tak, ven to, pick up. A jdeme. Máme toho ještě dohromady, musíme vytřít dvoje, ale můžu tady. Nemůžu, sakra, tady máme zamknuto, ty jo, to je blbý, ale já potřebuji vytřít všude sakra, ty jo. To je taky takový nefér, já jim tady chci vytřít něco navíc, ty, a oni mi prostě tady bráně, oni si tady prostě zamknou ty dveře, jedni nerdi. Tak, vytíráme. Já to někam proběhnu, rychle, učkej Michaela. Tak ne, dobře, tak vezmeme zase ten belík a jdeme dál. Tak, otočka a tady máme před sebou poslední dvě a potom budeme muset asi položit poslední bombu, předpokládám. Tak, já to dám také doprostřed, udělám to nějak takticky, aby to nemusel přesouvat. Tak, hnedka to vyždíme, ano, pěkný. Tak a teďko tady ten ještě, tak pojď, ano, dobře dole. A tam už nějak, jsou nějaký lidi, tak dám tohle to ještě na poprvý. Ne, už dělám bordel, ne, nechce, já jsem nechtěl, abys to vzal, polož to. Michael, polož to a dej L1, no, tak on to možná nějak momentálně automaticky vyždímá sám, tak aspoň nějaká pozitiva. A což nám teďko takhle to, co je? Dělej, vytírej. Co pak, to nejde, viď? Ono to přes ten blík nejde vytírat, co? Ještě zvedí ruku, ty vole, jak to, že to nejde, co to je, nějaký buk? Tak, ale vytírej, a teďka vytíráš nějak skromně, ne, sakra, předtím se tak, no teď najednou zase roztahuje, ty vole, hlavně, že předtím, no, tak dobrý, ještě takhle tady trošku, hlavně, že předtím, ty vole, vytírá do dálky, no a zase tak takový kousky, ne, ty vole, nakolikrát to tady budu vytírat, no a zase se, ty vole, dej úplně dozadu, dělej a mrt a je potom, dobrý, tak, máme to, a já teďko, no já to svému, abych byl zase opět nápadný. A tak já už to ani brát nemusím, už to je jedno. Tak a musíme teďka tady na pánský, tak dobrý. A musíme to teda dát do nějakého hajzlíku, takže narveme to do hajzlíku. Dobrý den, já jdu jenom položit bombičku, nebo já jdu jenom vytřít hajzlík, tak já jdu vytřít hajzlíček. Tak nenápadně, ty vole, on tam chčí a on mu tady prostě jako vidíme před ním. No jasně, on tam vidí v tom ve skle. A už to, no má teda ve zrcadle a ještě to, a ještě prostě nenápadně vůbec jako že to, co nevším, tak, dobrý, takže máme to, jdeme ještě tady vytřít hajzlíky, vytřeš to ještě Michael, to už není povinný, co, už jsme splnili svoji práci, ale to je dobrá práce, no, teďka momentálně jsme přišli na 5 minut ani ne a můžeme domů, to je práce sakra, jenom tady vytřem pár těch a můžeme domů, tak, bude to. A jdeme zase nenápadně, tak máme zase zpátky k Waitau, předpokládám, protože jak bychom se nějak měli dostat ven, protože teďka si bylo trošku blbozy, že jsme se tady odbouchli u huby sami. Tak jdem, dobrý den, já jenom projdu, děkuji vám mnohokrát, můžu projít také tady tudy, můžu, dobře, má se to tady luxusně udělaný, jo, tady teďka momentálně zase odložím tenhle ten mob, tak odlož to tam. No ty jsi tak hodnej, Michaele, viď, já myslím, že to už ukradneš, a tak to nemáš zapotřebí, viď, tak dobrý, a máme teda Waitahem zase pryč, tak, o, pěkně sám otevřel, a teďka si klikl tak na 7. patro, to nebylo první, nebo to bylo Elko, že máme tu pojď dolů, dobrý, tak jdeme zase na 7, jak je krásně kamera, takže to je dobrý, no, ale tak samozřejmě potom by se byl hnedka podezřelý, kdyby já vzpomněl nějakou paruku nebo něco, jakoby, aby fakticky byl potom jako neto, ne? Ale prostě ho to nepoznali, ale potom budou vyšetřovat, jak se tam ta bomba dostala a hned je jasný, kdo to byl, že jo, tak. Dobrý den, takže já už opouštím budovu, padla mi, už prostě jsem dostal padáka, dostal jsem padáka a hned zápětí si doba dám panáka, tak. Naschledanou, bo to má to fakticky těžká práce to tam vytřít. Tak dobrý, máme kompletní děl, otevři ty dveře, vyraše, no ne, na kempu, to už to je moc nápadný, saka, běž, ježišmarja, utíkej, tak dobrý. Tak, teďka momentálně už bysme asi to uvidíme, co se stane. Jo, počkej, uvidíme, jo, voláme teda Franklinovi. A teďka nevidíme až nahoru, my neuvidíme ani ten nějak ten velký výbuch, pokud nebo, nevím, možná ho uvidíme, možná ne.
Tak, už nařepluje na Franklina a už jedeme, máme se tam všichni úplně hasiči, tak a jedeme a my jsme teďka tady vedle toho, tak hele a teďkon, teda co bude, ještě jsme tady neodpálili, ne? Bylo trošku nápadný, aby tady byli hasiči dřív, než to tam začne hořet, vole. Tak, asi nemusím zastavit, no počkej, on tady někdo naskakuje, kdo tady naskakuje? Jo, to je Michael, aha, počkej, aj, kde se tady vzal Michael, když byl úplně jde jinde, tady není to FIB, tak se zablbost, jo, takový teleport, jo. Tak, jo, máme tasit mobil a máme najít, phone detonate, počkej, tady detonate a C4, tak, hele, jo, máme to pěkně, to bum, ale už to tady bouchá, no nádherný, no. Ano, kde najednou se vzalo tolik výbuchů, můžete mi to někdo říct? A teď mi řekněte, jak se hasiči dostanou až nahoru. To jako mají takový stříkačky, ty vole, který dostříknou, až dáme kilometr nahoru, jo. To opravdu, ty vole, nechtěl bych prostě být ten hasič, který by musel něco takového hasit, protože si vemte, že ty hasiči musí až úplně nahoru, nebo dobře, pak ještě jsou třeba vrtulníky, který to bylo asi ze zora, ale bez tak. Tam hasiči nahoru musí, teďka se jim tam propadá pod nohama. A úplně to, jo, na nic. Tak, hele, opravdu fakticky nenápadný, hele, máme hasičskou výzbroj. Počkej, ne, počkej, moment, hoši, tohle to je unikátní událost, musíme si udělat prostě fotečku, jak to tady hoří. Tak, fotečka, podíváme se takhle, počkej, je to tady ten, ne, to není on, sakra, no, vybíráme nějaké fotečku, udělám, pošleme si to takhle na to, na Social Blade, na Social Club. Tak, dobrý, máme to tam, dobrý, máme fotečku, jdeme. Tak, můžeme jít už dát dovnitř, můžeme už jít hasit. Teda hasit, no máme jenom kyslíkový bomby, aby se tam kuku vydrželi nahoře, ale jinak jako nemáme čím hasit. Tak, jdeme, dobrý den. No já už jdu, nebojte. A počkej, to chce ještě jedno, tak nejde, no tak nic. Všichni čtyři nahoru, automaticky, no pěkně, vějte, až to patra úplně nahoru, to je co zajímalo, co by se stalo, tam by ten výtah nefungoval, tyjo. Tam by to dojelo. A hotovo, jedem, no teďka fakt hezky nenápadný, zase další čtyři ty. Další čtyři ty, hasiči nahoru, běh pilky, tak, oxygen, jo, že za chvilku tady zdechneme asi, tak, utíkejme a máme teďka momentálně, jo, vlastně vůbec, proč jsme tady, my musíme ukrást nějaký server, nebo něco takového, teďka momentálně vůbec nevím, jo, musíme jít také po žádným schodišti nahoru, tak, ale já jsem rychlejší, hoši, tak čest, mějte se, tak, jdeme. Já doufám, že na to nepřejdu. Tak, jdeme krásně za sebou. Tak co je, ty, kolik to až patří, to jsme nemohli vidět těch pár pater, ty, jestli jsi nějaké seru. Že tady musím být až do 50, já nevím kolikátky. Pojďte, sakra, já nevím kolikátky je pater, to musíme až úplně nahoru, jo. Tak asi jo, dokud to půjde, no. Hele, jo, už tohle je maximum 53. Tak FIB nás je zase uvítalo, velkým logem, tak. Jdeme. Tak, máme tady nějaký fotky prezidentů, nebo co to tady je, ne, to jsou asi nějaký prezidenti, viceprezidenti tady FIB. Tak a máme jít teďka momentálně sem, tak a co tady? Jo, my máme odpálit dveře, ale já jsem tam ještě nic nedal. Počkat, jo, musím to tam dát, tak já už to mám. Tak hop, čest, mějte se, dobrou noc, ale počkat, si říkám dobrou noc, jo, dveřím řeknu dobrou noc. Tak, hele, máme tady dát server, jak už jsem říkal. Tak já jsem to jenom typl, protože já se říkám, tyjo, se to typl z Payde, tam taky vykrádáte to FBI. A to taky musíte ukrást nějaký server, tyjo, tak jsem to typl z toho, no, jsem se záštěstí trefil, no. Tak ale už tady padá sklo. A teďka momentálně teda musíme uniknout, takže to jsem pěkně zvědavý. Teďka nevím, jak by to vypadalo. Kdyby jsme měli ten vrtulník tady, no. No jo, jsme v prdeli, no, už se nám takhle tady krásně propadá cesta. A jak já říkám, mě docela teďka momentálně zajímalo, jak by to vypadalo, ovem sekeru. Jak by to vypadalo, kdyby jsme teďka momentálně tady měli ten vrtulník, to bychom asi byli netka pryč. Počkat, jo, máme jít dál, dobře, tak jdeme dál, tak. Oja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 j
jdeme, ano, tady nám krásně hoří. Hasiči, já jsem hasič, jen si hoř na těbě, já tě pak tady zhasím. A jdeme, ne? Já mu nebudu pomáhat, teď stane sám parchat. A co vy na něj takhle čumíte? Budeme na něj koukat, co vy na to? A počkat! To je, já se nemůžu vyfotit, jo, bych mu potom poslal jakoby na Facebook, bych mu to postul, jak tady krásně leží na zemi. Tak dělej, stávej, no už je po něj, on je úplně mrtvý. Ale dostal jsem z něho $14 a to se vyplatí, tyjo, a to se vyplatí. Zemřel náš kamarád, ale máme aspoň $14 z něho, tak. Utíkáme,
Mě to zajímalo, jak tady předtím vypadalo. Neříkejte mi, že takhle rychle by to tady prostě bylo no, k nepoznání, že před chvilkou to tady byla úplně luxusní budova. Jako prostě, nebo já nevím, neříkejte mi, že takhle rychle se tady změnilo, že tady vypadalo úplně luxusně, to tady měli udělaný. A najednou to tady to. Ty vole, jsme letěli a tam to chudáčka to vododilo někam úplně do řítě. Tak, hele, teď jsme zaspali my a zbudili jsme se o pár minut asi později. A teďka už nám teda říkají Frank, jestli tady jsme. No, jestli tam jsme přijde, jestli ještě žijeme a my žijeme, akorát, že teďka na co sejmolo. No jasně, já jdu ještě po nás ty parchanti. Ano, oni nemají nic lepšího na práci, než nás takhle zabíjet. No jo, no, tak jsou fakticky vyloženě oddaný své práci. Tak ten ještě žije, já ho dorazím. Saka, kolik vás tady je zase, tyhle fakt sám je zase parchant. A proč nám říkat, jak to, že jste nepotkali tam ty moji kolegy, nebo co to je? Proč jste nepotkali vy, proč najednou potkáváte vy mě, jo? Tak už byste dávno měli být mrtví. Už by vás dávno zabili a teď já to musím za ně zabíjet. Takhle už jsme tady to projdeme. Aha, tak ne. Tak ty vole, kudy? Aha, já to musím zase jít obcházet. Pro boha, no to zase bude dlouhý. Tak jsme krásně se natáhli. Tak ty tady máme někam momentálně schody, tak to je dobrý. Tak jdeme. Tady tudy asi dobrý. Tak jdeme. A teďko už jsme skoro u nich, že jo? Už, ty vole, já jsem málem chytl, já jsem málem začal hořet a mě zajímá. Začnu ohřet, nebo nezačnu. Tak dobrý, jsme tady už, dobrý, čest, co teďka stane? To je v prdeli, co? Teďka by to chtěl padáček, teď by to chtěl padák a pěkný jump. Ježišmarja, ne! Takhle jsem to nemyslel, sakra! Počkat, moment. Tak to je dobrý, počkat, ne, to, tak já se zabiju, no tak už je konec. A já co, kdybych si načítoval padák, vole. Kdybych to se skončil a je bych tam nechal. No ale tak to by taky bylo zajímavější. Kdyby se načítovali padák a potom by se všichni tři skočili. Ale tak asi takovým tohle to nepředpovídali, ale tak mohli, že jo, když to. Tak jako bylo jasný, nikdo nevěděl, co se tady bude dít potom. Tak, dobrý, takže co teďkon? Máme jít nahoru, dobrý, tak jdeme nahoru, tak to vyskoč ty vole, já to vyskočím jako profi, dělej, běž a skáčeme a jdeme nahoru, běž, tak pěkný, tak tady hoří, on v tom tady stojí, tak a co teďko, jdeme dolů, tak skočíme, hop, ej, mrt, aj, čas, šumíš, čo? To je prostě freestyle, tak. Co teď on bude? Musíme se dostat tam na nějaký místečko, který je tady za rohem. Elevator shaft. Takže máme se dostat do šachty, ne shaft, co je shaft. Takže máme se dostat do tady toho, jo, do, no jasně, do tý, do výtahový šachty, jo. No, ale tak samozřejmě, na tohle mysleli, ty vole, na tohle mysleli, aby jsme se tady prostě tady slanili úplně dolů. Tak skoč a jdeme úplně dolů, já to seru. Tady jumpnu úplně, to projedu až úplně dolů, no. Ej, ty vole, kámen padá, pojď, sejmi mě, škoda. To je fakt dobrý, tak na tohle to oni mysleli, ty jo, taky ty lana. A hlavně, že to, proč nemysleli třeba ty padáky, to by úplně luxusní. Hele, další kámen, oh, škoda, málem mě sejmul, ty jo. Další, ty vole. Tak to je fakt dobrý, ty, ale asi žádný kámen nás nesejme, to jenom jakože vypadá. Teďka by nás sejmu, teďka proletěl skrz nás, no ale dobrý. A teďka umče, popojdeme a mrnec tam něco, že jo, mrnec tam nějaký kámen teďka. Nebo ne, tak to už neuvidíme, dobře, tak nic. Tak jdeme. Tak teďka se počkej, teďka nás do Franklina samozřejmě, tak jdeme. Tyjo, teďka musíme teda odpustit budovu a vzít teda fire truck, nebo hasící vozidlo. Tak jdeme, tady tady vyjdeme, no už jsme venku, krásný. Asi Jiggleman, hoří, pomožte nám, hoří. Asi tady už fízlové, tady všichni, teďka nenápadě, tady utíkají hasiči. A teď teda, počkat, to chce, počkej, ale tohle to ještě tak neukončíme, takhle si vystoupím tady, tak. Můžu mobil, já nemůžu mobil, oni mi nemají rádi, já bych se krásně chtěl fotečku, jak jsme to krásně zvládli, všichni společně, dobrý, jo. Tak bereme tohleto. A jedeme, máme to na kompletní. Takže jedeme, no máme teďka momentálně jedna getaway location, což je, což jsme tam to jsme museli jakoby v minulém dílu, nebo myslím, že to bylo v minulém dílu, kde jsme ukládali tam to auto, jak jsme nakonec uložili na tam tom sídlu bikerů, nebo co to bylo. No prostě jak tam byli sami bikeři, takže teďka tam jdeme teda. A no musíme jít vody, já teďka vůbec jako nechápu, k čemu to getaway vozidlo je, k čemu jako tam je. To jako teďka momentálně utíkáme, teď nás za první nikdo nepronásleduje a za druhý si nikam nepojedeme. Teď prostě já nevím. Jako jo dobře, no tak chápu, že my se musíme zbavit toho hasicího vozidla a musíme prostě nějak ujet, no dobrý, tak možná jo, no tak dobře, tak to chápu, no tak jdeme.
Stříkačky stříkají, to je dobrý. A tak stříkačka, tam je jenom jedna, tyjo. Ale chtěl by to nějaký double power, nebo triple power, nebo quadra power, nebo penta quadr, tyjo. Aby se tady stříleli úplně, nebo stříkali úplně na maximum. Tak, jsou tady bajkři, jsou tady bajkři, jsou tady, ajajajaj. Počkej, tady postříkám. Vy, zmrdí! Se střílí, stříkáme, stříkáme, všichni síle, jděte tady na zem. Všichni tady vytřete tu zem, vytřetej. Jste úplně parchanti všetci tady, tyva, nemáte tady vůbec, nemáte právo tady být na tomto pozemku, já vlastně všechny ustříkám k smrti. Tak, ale furt jakých je víc a víc, ne, tyva, tak co to sakra je toto? Ty vole, tady normálně pé, taková sprchaní, tady úplně udělám nějaký úplně jezero, ty vole, tady udělám bazén na tom, to jejich pozemku. Tak se všichni už doufám mrtví, a kdo ne, tak takhle ho přejedu, dobrý. A to ještě postříkám, no a ten už bys mě možná vyhodil. Tak, ten nastupe na motorku a to moje hovno platný, já ho s tou sestřelím, tak dobrý, už je po něm. Tam dokonce sundal nějakou lampu. A dobrý, máš někdo nějaký problém? Zamíříme, nikdo nikde, počkej, někdo jo? Někdo po mě střílí, někdo po mě, a tamhle, já jsem si myslel, že jsem ho tam viděl, ale říkal jsem si, že to je blbost, co by tam dělal nahoře, tak dobrý. Máme teďka momentálně to tady zničit jenom, tak, ne, to si, no, to si to krásně pod sebe, ty vole, to jsem nechtěl, pojďte sem, nějak si to odbouchnete u huby, tak. Hodíme to takhle a bum a čest, dobrý, tak je po něm, teďka musíme si tohleto auto teda, hej, ale počkej, my ho máme jako v původním stavu, jak jsme ho sem přivezli, nebo, jako co, mi se zdá, že nějaký rozbitý, nebo má nějakou kapotu na to. Zvedlou nebo co to je, dobrý, tak nic no. Tak a teďka momentálně teda se musíme dopravit zpátky do toho hauzu. Takže, nebo toho hauzu do té fabriky, nebo no, fabriky, šicí fabriky. Ale počkat, teďka trošku blbost, my tam musíme teda zpátky. No počkej, ne, to bylo go to Lester House, to bylo house, to nebylo tam ta fabrika. Tak jsme tady, tak já mu to tady zaparkuju, no jasně, takhle doprostřed silnice se postavíme, jako nezájem. Well, what? I never thought I'd see you clowns again. We did it! Fucking ain't right, we did it! Ow! How was it? For a suicidally dangerous mission impersonating emergency services while working a high security government facility, it was surprisingly uplifting. Come here, give me some of that! Ow, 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 ow! Oh, sorry, I forgot. You forgot my very, very obvious illness? It happens. Whatever. Hey, let's get drunk. Franklin, fill up the glasses. Got some real vintage moonshine, hillbilly type shit. We're gonna be seeing triple and committing incest in minutes. Just the shit to make a man forget his trouble. Oh, exactly. I am just gonna get drunk as a skunk, and then I'm gonna reverse engineer a webcam and spy on those sorority girls again. I'm ill, okay? Give me a break! Cheers! Man, that's some foul ass shit! Alright, boys, I hate to break up the ritual, but I gotta go square things up with Davey and Dickwad. For serious? Hey, I just want them to know that now that we did this thing for them, and we have the evidence that we did this thing for them, that we can all go our own separate ways, you know? Well, fuck it. You want me to go with you, dog? No, stay. Have fun. I gotta do this alone. Right now. The sooner the better. It's one way to look at it, eh? Right. Besides, I want to put this shit to bed. Then I can figure out Trevor, you know? Get my life back. Go back to being bored and miserable and loving every motherfucking minute of it. Here, enjoy the incest juice. Man, you boys sure know how to put the fun back in midlife crisis. No jo, Lester úplně nejšťastnější člověk na světě, jak si z nás dělal úplnou prdel. A potom takový stěr, jak úplně šťastný, ne? Tak dobrý, máme hejs, úspěšný. Dostali jsme dohromady Franklin, Lester, jo, Michael. Michael dostal hovno, jak to, že dostal Michael nic? Michael dostal nic a Franklin dostal 230 000. Lester dostal 40 a potom ten jeden týpej dostal 20, tak. No nic moc, no a pak jo, ty FIB, ty zmrdy, ty skorumpovaný dostali 331 000. Tak, OK. Takže by se měli teda. Lidi, já vám velice děkuji za zhrnutí, no ale už ten let's play asi ukončím. Já jsem vám teda říkal, opět jsem to si říkal na začátku videa, já jsem ty věci, když si říkal, že dneska už konečně uděláme, a neudělal jsem to, že vám ukážu teda ten pack, nebo ten prostě to, co vyšlo, vám ty nové věci, ale ukážu vám to netka zápětí v příštím let's play. Ve 41. let's play, netka, co první, co uděláme, tak vám ukážu teda, co je tady novýho, více vám je od toho updateu. Teda. Takže lidi, já vám velice děkuji za zhlédnutí tohohle 40. let's play, snad se vám aspoň trošku líbil, pokud ano, tak mě určitě podpořte lajkem, budu vám za to opravdu moc vděčný. No a u dalšího let's play 41. se s vámi loučím, takže mějte se a čau.
Čau.